od začátku jsme vlastně bojovali, včetně jídla, tedy i s pohybem. Neměla vůbec sílu na nic, jenom ležela a koulela očičkama ze strany do strany. V dnešnom rozhovore sa budem rozprávať s Monikou, mamou malej 19-mesačnej Tatianky. Ako sama píše vo svojom blogu na Modrom koníku, ich dcera sa narodila preto, aby ich učila. Naučila ju napríklad to, že nie vždy ide všetko podľa plánu a takisto to, že život sa môže z minuty na minutu zmeniť. Ale aj to, že všetko zlé je na niečo dobré. Ahoj Monike. Ahoj. Po cerke ste s manželom túžili a po dvoch rokoch snaženia a modlenia sa to konečne podarilo, otehotnila si. Manželovi si to dokonca oznámila na jeho narodeniny a celé tehotenstvo, ako teda ja viem, si mala bezproblémové. Ako prebiehal tvoj pôrod? Můj porod probíhal tím způsobem, že ve 2 ráno mi praskla plodová voda, nebo už tomu předcházely menší bolesti v podbříšku, které jsem považovala za poslíčky. Dala jsem si sprchu, jako to většinou všichni radí. A když jsem vylezla ze sprchy, tak jsem se nestačila divit, že mi praskla plodová voda. Takže jsem manželovi v klidu oznámila, že tedy asi brzy pojedeme do porodnice. Ty bolesti jsem měla hodně nepravidelné a malé. Po příjezdu do nemocnice nás přijali na porodní box, kde jsme prakticky strávili celý den, protože ten porod probíhal hodně pomalu, než se mi kontrakce rozjely. Ty bolesti postupně sílily, už jsem měla kontrakce snad každé 3 minuty, už jsem to musela hodně prodýchávat, jako to většinou u porodu bývá. Bohužel jsem se ty porodní cesty neotvíraly tak, jak by měly. Zkoušela jsem všechno možné, cviky, skákala jsem na míči, nic nepomáhalo, takže nakonec, když už jsem měla ty bolesti opravdu silné a už mi ubývaly síly, tak mi dali oxytocin, který měl ten porod trošičku urychlit nebo ty cesty víc připravit. Bohužel ten oxytocin udělal svoje a já jsem začala kolabovat s tím, že malé už vlastně docházely síly také, takže začaly rapidně padat ozvy a museli jsme jít akutně na císaře. Já když jsem se probudila na pokoji, tak v podstatě jsem malinkou neviděla, už byla v inkubátoru a akorát za náma přišel pan doktor s tím, že malička měla při porodu velké potíže, že ji vyndali takřka nedýchající, museli ji resuscitovat a okamžitě ji převezli na JIRP, na neonatologii do Plzně. Tvoj porod byl komplikovaný a mě by zajímalo, ako si prežívala tyto tvoje prvé momenty, aké to bolo z toho emocionálneho hľadiska pre teba, keď si sa zobudila a namiesto toho, aby si mala to svoje novonarodené dieťatko pri sebe, si sa dozvedela práve túto správu od doktora. Ze začátku jsem to nebrala zas tak strašným způsobem, že jsem si to spíš neuvědomovala a netušila jsem, jaké komplikace nastanou ještě do budoucna. Takže jediné co, tak jsme pana doktora tedy poslechli, nechali jsme malou odvést a manžel za ní potom jezdil každý den, takže jezdil jednou za mnou, potom jel za maličkou a takhle jsme vlastně byli 4 dny, než mě pustili za ní. Takže nebrala jsem to ze začátku zase tak špatně emocionálně, abych se z toho hned hroutila. Ovšem bylo mi to velmi líto, záviděla jsem všem maminkám, které hned po porodu přivinou na sebe to miminko a já jsem ležela na pokoji sama. Tvoje dcera se narodila komplikovaným porodem, ale zároveň se narodila i s genetickou chybou. Vieš mi povedať, že o akú konkrétnu genetickú chybu sa jedná a ako je možné, že na ňu lekári pred porodom vlastne neprišli? Malá se narodila s genetickou poruchou na 17. chromozomu, přesně řečeno duplikace dlouhých ramenek na tom chromozomu. Během těhotenství se na to nepřišlo z toho důvodu, že tenhle chromozom se v průběhu těhotenství nevyšetřuje. Vlastně se vyšetřují jenom
nějaké genetické vady, jako je Downův syndrom, roštěpové vady, ale zrovna tenhle chromozom nikdo nevyšetřoval. Těhotenství jsem měla absolutně bezproblémové, takže ani nebyl důvod. No a bohužel se stalo. K té genetické poruše ještě přibylo spousta dalších potíží, jako je svalová hypotonie a to je tím přidušení. Na neonatologii v Plzni ste strávili 23 dní, ale bohužiaľ aj po prepustení domov ste vlastne bojovali ďalej, konkrétne teda so stravou. Porucha príjmu potravy u takto malých detí sa nedá úplne nazývať ako anorexie nebo bulimie. Ja si myslím, že Tánička to má hlavne z toho dôvodu, nebo ze začátku měla, že se právě narodila takovým způsobem, jakým se narodila a neměla sílu sát, neměla vůbec sílu na nic, jenom ležela a koulala očičkama ze strany do strany, takže to si myslím, že byl ten spouštěč toho, že vlastně nejí. Bohužel lékaři mi radili jediné a to nutit. Takže já jsem jako neskušená prvomatka malou bohužel nutila k tomu jídlu a vyvolalo to spíš opačný efekt, než mělo. Co se týká těch komplikací v podstatě jednak spojených s tím porodem, jednak spojených s tou genetickou chybou, věděla by si nám to objasnit, že s čím konkrétně ještě do dnešného dňa bojujete, alebo čo je to, s čím jste bojovali zo začátku a právě, že naopak už se to do dnešného dňa tak zlepšilo, že už si možná na to ani nespomeneš? Vlastně ze začátku jsme bojovali především o to, aby malá jedla, aby nebyla dehydratovaná a aby nestrádala. To se nám moc nedařilo. Samozřejmě jsme potom bojovali také o pohyb, kdy vlastně nám lékaři hned, nebo spíš manželovi, hned při příjezdu za maličkou řekli, že bychom neměli raději počítat s tím, že někdy vůbec bude chodit. Takže že má nulovou svalovou aktivitu. Takže od začátku jsme vlastně bojovali, včetně jídla, tedy i s pohybem. Cvičíme, do dneška cvičíme Vojtovu metodu, klasickou rehabilitaci, teď nás čeká hypoterapie, ale k dnešnímu dni musím říct, že Táňa boří svoje prognózy do budoucna, protože už si začala stoupat, už udělá maličký krůček vedle sebe, opřená o nábytek, takže věřím, že to zvládneme a že Táničku rozchodíme. Ty si sa rozhodla o svojej skúsenosti napísať post na Modrý koník a v podstate stále o tom píšeš a zároveň si súhlasila s týmto rozhovorom a mňa by zaujímalo, že čo je to, čo ťa motivuje k tomu, aby si vlastne o tejto vašej situácii takto otvorene hovorila? Byla to pro mňa svým spôsobom terapie sa z toho vypsať. Vlastne spúšťatiem byl pobyt s Táničkou v nemocnici, kdy vlastne prestala úplne jíst. Čekala jí operace, kdy dostala do žaludku pek. Je to sonda, která vede přes kůži přímo do žaludku a tímto způsobem jsme ji začali krmit. Potom ty články, které píšu pravidelně, vlastně každou neděli píšu článeček nebo zprávu o tom, jak se nám daří, hlavně Táničce. To píšu hlavně z toho důvodu, že jsme absolvovali pobyt na rakouské klinice v Grazu, v Noutjub, která se specializuje na rozjídání dětí, právě které jsou na sondě nebo mají nějaký jiný problém s příjmem potravy. Spousta lidí nám pomohla finančně nebo nám i jenom drželi palce a já jsem chtěla jim tímto způsobem dát vědět, jak se nám daří a aby z toho taky něco měli. Nejen dobrý pocit. Našla si na Modrom koníku aj viac žien, ktoré sú v podobnej situácii ako ty a vymieňate si nejaké svoje skúsenosti a máš pocit, že tak ako to pomáha tebe, tak možno aj to, že ty o tom píšeš, to pomôže niekomu inému? Ja věřím, že to niekomu pomôže minimálne z toho dôvodu, že třeba mají dieťatko, ktoré im jenom nechce jíst, inak mu nic není. Každopádne znám z koníka i mimo koníka znám dosť žien, ktoré mají detičky s jakýmkoliv problémem, ať je to mentální problém, nebo je to pohybový problém, genetický, cokoliv. Znám jich bohužel docela dost a mezi sebou si často píšeme, radíme si, píšeme cokoliv, co nás trápí a je to v podstatě i ulevující,
pro toho člověka, protože není to úplně jednoduché trávit celý den s neúplně zdravým děťátkem. To je podľa mňa úplne super, hlavne ja sa často stretávam s tým, že ľudia veľmi nechcú hovoriť o svojich problémoch a o svojich skúsenostiach a často prichádzajú nejaké negatívne reakcie. Stretla si sa ty vôbec s nejakou negatívnou reakciou? Nedá sa říct, že by som sa stretla s negatívnou reakcií, spíš som to měla zabudované v sobě, že jsem si myslela, že si o nás třeba někdo povídá nebo tak, a ten první půl rok, kdy to bylo s Táničkou opravdu hodně těžké, tak jsem se za to v podstatě trošku i styděla, ale spíš za sebe, že jsem nepřivedla na svět úplně zdravé dítě, tak to byl pro mě docela velký oříšek se s tím vypořádat, ale povedlo se a teď si to docela i užívám, dalo by se říct. Tanička má teraz 19 mesiacov a vy ste si vlastne za ten čas prešli všetkým možným od rôznych cvičebných metód, rôznych rehabilitácií. Boli ste aj na tej klinike v Gráci, vlastne čo sa týka toho papania. Vieš mi nejako zhrnúť vlastne, že kde ste s tým všetkým teraz, v čom sa posunula a ako sa jej darí? Tanička od začátku vlastne byla prakticky nehybné dieťa, ktoré odmítalo jíst, a kde bych to zhrnula, tak dneska stojí, dělá už první, se snaží krůčky, leze mi až za krk. A co se jídla týká, tak je to obrat od 180 stupňů, protože Táničce na té klinice velmi pomohly. Papá, ne úplně vždycky dobrovolně a s chutí, ale sondu už nepoužíváme. Jenom mimořádně, když je horko, tak jí dám večer vodu, ale jinak už jí vůbec nepotřebuje. Má je nějaké oblíbené jedlo? No, nemůžu říct, že by měla vyloženě oblíbené jídlo, protože ne vždycky jí všechno s chutí, ale poslední dobou jsem si všimla, že jí docela chutnají ryby. To je super. Ja si myslím, že toto je veľmi, veľmi inšpiratívne aj pre iné ženy a tým by som aj ukončila dnešný rozhovor a ďakujem ti veľmi pekne, že si nám o tom porozprávala takto otvorene aj dnes a samozrejme odkážeme našich sledovateľov aj na tvoj blog na Modrom koníku. Ja moc ďakujem. Modrý koník.cz, web, kde si maminky pomáhajú.